Tak páni a dámy, já vás vítám ještě u kratšího streamu Farming Simulator 16, můžete ho najít na Google Play zcela zdarma, je tady i multiplayer a potom si dáme ještě chatu, jo? Takže jdeme na to, je to první spuštění, snad se bude dařit. Je tady i mulťák. Já si dám radši Badginera, protože jsem to nehrál. Já jsem to zvednu. Hej, douvej ty potvoro. Nevím, jestli je to dole nebo nahoře. Jasně, mačkej správný tlačítko a jedem. Já jsem zvědavý, jestli se tam trefím. No. Tak bych tam měl teoreticky být, hej, jedem. Ty vole, brzdí. Ha! Hnedle vedle tyhle vidle. Musím napravit. Dobrý, pozadu to jde taky. Mani, a jaká pojedeš? To je dobrý, dělá to i rejhy. Kolik mám paliva? 379 a 29% sklizených. Já se tam netrefím, hej. No jasně, že jo. Tak teď jsem snad rovně. Jej, pátečku. Máme 22, 7. Jo, to ještě stihnu snad na Twitch. Barbáři by mě dali. Jedem. Se jdu křivě. No. Já nevím, jak bude lepší se otáčet, jestli takhle. Že blbost, že jo. Celý zvalchuju. Pokud tuto hru nemáte, můžete ji stáhnout na Google Play. Není v tom žádný problém. Co je? What the fuck? Dobrý. Takže. Pamatuju, když jsem jel s traktorem a ptal jsem se na PC verzi. Byla taky myslím 2.16. Už někde videoklip. To by mělo dát, ne? Jo. To byla sranda, tak. Ježiš, ale to blbě. Hej, obkroužím strom, jestli to bude možný. Uj! Nevidím. Ještě. To je, jako kdybych přišel ke kadeřníkovi, hej. Je, není tady dřevo vůbec. Kousek jsme se brali, tak já to zarovnám aspoň. No to rovný teda nebude, no. Tam Valoran má novej obrázek. Tak ještě budu pak kultivovat, to je jasný. Já to mám ještě puštěný. Ne, dozadu. málo. Fakt je to zubatý, hej. O, už lízím ve tmě. Tak, pojď. Tam naperem. Trošku. To strašně zkresluje k tomu stromu. To první to nesklidilo, já musím zacouvat. Mám to. Počkej, ale já nechci usypat. Kde to razit? To není pravý obilí. Co je? Mě to nechce zatočit. Máš nějaký velký raid. Takže sleduj modrý body, jasně, aby se dostal tam, kam potřebuješ. Ale je to blbě. Kam jdeš? Jdeš přes pole. Co mi tady schází, tak to je pohled z toho traktoru. Zkrátím, proč bych jezdil po bodech, že jo? Hnedka za barákem. Do mlýna. Je, to je to ještě na čas. Ještě ne, tam musím natlačit, no proto. Jde do mlékárny. Nazdar, Simone. Ludzie, večer. Samozřejmě pokud tady tu hru nemáš, můžeš si ji stáhnout zdarma je. Na Google Play. Můžeme dát někdy multiplayer. Taky budou chaty, jestli vydržíš. Tak možná jedu teďka blbě, protože já nevím. Jsou krávy. Když tady jsou ovce. Počkat. No dělat. Ne, tohle si můžu koupit, tohle si můžu koupit, já jsem. Tady je myslím můj statek. Na to, že je to mobilní. Máš dost času, ale to jsem moc rád. Tady já mám chat teďka na druhý obrazovce, nemám to hozený takhle. Jo. Takhle, první monitor. Tam mám chat, teďka to mám prohozený, a na druhém mám hru. Tak. Pila, benzín. OK. Já vám to tady dodělám, nezalézt. Jo, jak to můžu schovat? Ježišmarja, on to celý nevzal. Mě tam deprimuje ta mapa. A nějak dobrý. Jsem moc přetočil, jakože. Hru máš? No paráda, tak můžeme zkusit, jestli jde mulťák. I na to tady nebudu sám. Já to založím. Je to 2.16. Ale tak je to i napsané na streamu. Jako můžu říct, že na mobilní verzi je to docela dobře... Stůj! Tam jedeš. Dobře propracovaný. Já nemám ten traktor. Myslím domů. Traktor je strašně moc živej. Tady není ani co bych měl teďka dělat. Setting manuál. Tak mě to seznámilo jasně, že můžu hrát s přáteli a teda. Já, teď já jsem hnedle vedle. Hnedle vedle tyhle. A tam. Kde máš ten nasypáč? Jasně, v pohodě, odběhni si. Ne. Co to je? Dětku, nechceš mi nějak poradit? Na druhé straně, já tam nevidím. Tutaj odřu. Zapůjčený. O, on to vysouvá, to rameno sám, tak jo. Jsem daleko, že jo? Ježiš, raidovat s tím, no to je prdel. To je kousek. Že se mi to stočí. by byla žába, tyhle, kdybych se tam dostal. To je dobrý. Vůbec se nic neděje, nějaký křoví. Já to vezmu popředu, je to jedno. Já. I pomaloučku, polehoučku. Já se to netrefím, nebude. A ještě to nevysouvej, tam nejsem, ty vy. Takhle si na sněhu. No, tak. Takže by se mi to... Ne, já to přehnal, tak. No. To prčic. Ježišmarja, už jsem to měl. No, no, no. Na druhou to chci. Zaskulový vidím. A podařilo se mi to. Tak ze 7% do mlejna. Vítej nazpět. Tak jo, já to odvezu. Já bych měl asi skultivovat to pole. Já to musím traktorem. Ono to bylo. Ono to tady bylo. Jdeme do mlýn, tady je. Podkos. No to uvidím po cestě. Já odkovcí, ne odkos. Je to tak. Ufte. Jo, jasně. Stačí zahnout. Půlce doleva. Je prdel, že tady můžu jezdit, jak se mi zachce prostě. Mám 94 paliva. Pojď, pojď. Ještě mi tady mám šipku, kudy tam mám najet. Ráda. Takže. Zůru domů. Benzínka. Vy to viděli silničáři a všichni. To někde odpřáhnu. Oh, dobře. To teďka, který to je? Kolem, nepolem, jedu já za tebou, zavolem. Teď co? Jo, tady to být první snad mělo být ono. Už já se tam zase netrefím. odsouvá. Bych tam mohl být. Špatně. Trošku vedle, ale snad to přijme. Ono to připne samo, no to je paráda. Tak, buď mám správnej, nebo špatný. To je sranda. Jediné, co mě tady jako fakt vadí, jsou ty větve. Ne, mám dobrý. A to jsem přehnal, pojď zpátky. Už zase vetně. Já s tím jezdím jak ožralej. Dobrý, to si třeba dodělám někdy jindy. Zkusíme ten mulčák. Tak, multiplayer. One plus, nevím, jestli to teda půjde. A jak to hlavně funguje. A třeba to taky nevím, nepůjde. No, to tak vidím, tak asi ne. Takže to je moje a já tu novej. Kliknul jsem na mulčák, tam to je singláč. Tím pádem máme normální obtížnost. Ale nevím, jestli mě to najde. Jo, tady za kolik prodávat. Nebo tebe. Manuál. Úplně. Ono se tu dá hrát s ovladačem. Si musím nabendit. Farming shop. Kultivátor, jasně. Harvester. Kazečka. No, hrát to znova teda nebudu. Vyprdnem se. Jo, na multi musíš být na jedné Wi-Fi, to je právě škoda, proč jsem nedali třeba klasický, že jo. To se dá dělat, nevadí. Tak dáme chatu. Takže. La. Ruku vydrž a podaj. Přehodím. Tak jo. Tady si to sepnu. Uvidíme, jaká bude sranda. Musím ještě do chatu napsat příkaz. To nebude nějaký update, to by mě fakt nějak jakože naprdlo. Můj channel, můj čas. Tady lepší světlo nemám. Takže... Ale nehat. Svět jedna. Tak je to tam. Jo. O. Třetí den. Vstup každý den. Jaroslav. Simone, to seš ty, že jo? Prosím tě, když tak napiš mi do chatu nejdřív, jo? To je, vyzvednou 10 000. Vyzvednou 10 000. Potvrdit jeden klíč. Stačí je, jo. Mnie bohacie stačí, jo? Tak. Ne. OK. Jo, tady seš. Dobrý. Tak jdem se hlavně bavit. Můžeme vzít i 4, když budeš chtít. Já jsem minule jezdil... Počkej, kde je ona ta potvora? Tady. Algato. Algato. Já říkám blbost, ale Algato, no. Jak to, že nevhodný? Jo, ona tam je ta realistická hodnocená. Máme běžnou, a tam můžeme dát jakýkoliv tank. To musím naučit s tímhle dním. Kdo není na streamu, nemůže hrát. 4. To je prémiák, co? Sedím sám, vždycky sám. Hlavně, že se na to podívám. Tak, já neuslyším nic, sluchátka mám na krku, jo. Vřet! Jediné 4 nemám, to je 5, jo, aha, sorry. To se překliklo. Já překliklo, to řeklo. O, to je jak překliknout samozřejmě. Tak. Jdeme to. Paní Adam, já můžu supportit. Jo, ale s tímhle jsem dal 2. 2 tanky. Právna Čecha. Kolik to tam je? A, to je ta míhla. Jo. Pojď vystrč šumák. Pohon za zadkem a to se mi nelíbí. Tam nikdo není. Teď tam jednu pošlu, co ty na to? Uč, je dobrý. Jdu za tebou. Hele. To tam nedoletělo. To mě baví takhle. Musím někde zalíst, abych byl vyvýšený. Klik 4. Jsou ty dva jenom na tamté straně. To proč jsem odjížděl, že jo? To snad není vidět, není na ně vidět. Kanon v zádech. Hop. S nima tam pohraj a já zkusím aspoň polechtat. Takže se ho tam polechtal. Už jsem ho měl zaměřenýho. A vlezl mi do rány, ano. Vlastně, tak mi tam ať mi tam vleze někdo další. Ale mám aspoň. Ne, ty máš, no to nevadí. Sotva se škrábli. Tak. Sekundu kupím, jo, kup 4, no. Třeba i tohleto stejný, jestli teda. Jestli to nefarmil nějak. Tak ještě tak můžem zase. Proč každý den mám dávat? Můžu vylepšit pásy, Dobrý. Vedu o něco rychlejší. Tohle nevypadá, to ATčko, no nevím. Rychlost palby, jo. Až tady je dobrý tank, AT7, ten se mi líbí, to je rychlopalný. Ale to je až na 700, jo. To je 66 tisíc, to by mě netrápilo. Tak. 7000 hvězd nemám. Věřínku, jasně. Hodně. Budu připraven. Tento den. Tak. A už pojedu bez webky. Věc jsem to vypnul. Vynikající armor, no já jsem koukal, že to je pěkný. Jo, tam budu muset odstranit pak ten rámeček, jo. Okay. Webka pozadí. Tak já budu připravený. Pak ten. Jo, tady. Dobrý, dobrý, už to mám. Tak, minus. Tak, paráda. No ne, ne, to bude sranda. Výjimečný pancíř. Tak jo. Máš tank? Ale že se docela čeká. No, tak teďka už ne. Hra na ovladači, že to mi to nejde. Jsem rád, musím zaťukat na dřevo, že OBS Studio funguje. Prozatím. Kdybychom se měli někam zašít, aby nás neviděli. A pak je tam normálně perlit, hej. Třeba na ten kopec, hej. To je... Takže máš víc HP než já. No. To vlastně já k tomu nemám žádný perty, žádný vybavení. Tady nikdo nebude, to je jasné. Tady něco vidíš? Já vidím kulovy. Tu na druhé straně. Určitě. Vezmeme přes kopec a objedem je. Teda nechci vzdalovat od tebe, že jo? O, už tady něco letělo. Třeba vždycky mám speciální výhled. B1. Jedem odsaď. Tamhle naproti, no a teď jsem si jel dolů, ty jo. Vyjedeš to? Pojď, pojď, jo. Ježišmarja. No dobrá, já jedu tamhle za ten keř. Poškodili nám pás. Pojď. Ty krása, to je pitomý. Neprorazila. Jo. A vidí o mě. Kurňa. Jak mi to čmudí. Matilda, no tak to je otravná, jo. sedmička. Ty vole. Do prčic, pojď. Au! Ne, už jsem to nestihl. Budu plakat. To je pak ší. Kdyby už taky šundali. No, vypadá to tak. Kurva, není mapa tady, proto tady se nedá kempit. Holt, než to dohrajou, tak mu dáme další něco. Já chci jezdit s tímto, ale... Čím to je? Čím to je? No, nemám k tomu žádný vybavení. Slepá kolej, to jmenuje. Takže jo. No, musíme aspoň 2 killy. Teda, proč říkám killy, když se tady nekilí, že jo? 2 zničení, je. Tak co tady máme proti sobě? Matilda, SU, tyhle Cruiser, Panzer 3, 2 B1, ajaj. Tak to je kopec. Pojď za mnou, pojď. Kam jedeš? A jedeš tam, no. No, už někdo spotnul. Jo, už tam něco je. A to B1 a já na ní nevidím. Tyhle, tak už se otoč. Co? Jenom kvůli baráku, hery. Tam je další B1 napravo, páni a dámy. To je pitomý. A vidím, ale vidím jenom špicu. Mohla jsem tam počkat, že jo. Jen vystrč ten čumák. O, už mě někdo vidí, pozor. Au. Panzer. Normálně za kopcem do prčic. No jen pojď. Můžeš objíždět, jo. Já na něj nevidím, že jo. Ne, zrovna to je takovej blbej úhel. Fuck. Tam dělají derby z toho. Už je zničené, jo. To je paráda. No, já vím, do Kolína. Já jsem tu jediný, oni všichni jdou po mně, já zdrhám. Tak už ne. Vždycky, když řeknu já zdrhám, tak mě sundají. Ale vydržel jsem, vydržel. Pajáda. Tak jo. Ponožka, porážka, vyzvednout. Z dneška. No, zatím žádný úspěch. Tak dáme ještě jednou. Budeme hypovat pořád tu 4, i když hvězdičky se hodí. Ať nám dají tam tu mapu ve městě. Městě město s cestou. Můžu letět za nevěstou. Nasedám do rychlíku hnedle. Zapomněl jsem doma ty vidle. O, to je on čo. Bylo něco lepší. Tak, pojedem. A jedem tam. Zde nějaké vozítko. Já si pamatuju, že jsem měl na 4,5 voltu. Takový tank. Poznáme a potkáme něco dobrýho, co se dá rozstřelit, ale tamhle hnedka je. Já tam nevidím. No, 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 nech mi tam oko. Dobře. Mám ho, ty vole. Ale já nemám telefon, abych to napsal. Nestíhám, že jo. A to udělal pak později, koliká to minuta, to je 47. Dobře, Matil dát. Jenom je to spotnul. Že on je za barákem, že jo. Jedu ti zaportit, ale zbytečně. Já už to vidím. Proletělo okolo mě. Jdeme na Hungary. Tak nemusíme, jo. Jde další někde tady. Tohle je dobrá mapa, na tohle je to úplně super. To už jsme vyhráli, to bylo nějaký rychlý. Teď 73 hvězd, no. Tak jo. Tak sles. Buď mojí holkou na cestě. Já ještě jednu. Tak už to houpnem na větší. Já vím, dá se nastavit národní hlas z posádky, no. Asi to tak udělám, protože mě to deprimuje. Co bude z hlase? Ne, deprimuje, ale je to takový, já nevím. Padáme odsud, jo. Posádka je mrtvá, oni padají, vylejzají z tanku. Někdo byl na nějaký travce, ne? Tak, jedeme nalevo, tam bychom mohli vidět. Jedeme! Bej, bej, bej. Tam rychlejší, rychlý, jak se chtělo. Hej, že jsi odhalil. To nesmí. A oni budou na druhé, že? No. Hejtr. Mám díru. Pěkně. Ne... Teď jsem ho tam zahlíd, vyjeď ty potvoro. No, dobře, to si tam najíždíš. A tam měl zůstat, a je. Kurňa. Neprorazili jsme pancíř. Mario. To končíme, kámo. Tady končíme. Prut. Co je tohle? To je nočník nebo pisoár? Dobrý, tak jdeme na další. Bum. Tak, co bychom tam vpokli? To je 34, ne? Tu vezmu si střevo. Už mám tolik hvězd. Okay. To bude lepší. Abych mohl mít v podstatě 6. Já jsem chtěl jít do ty Škodovky, ale jestli do ní nepůjdu. Jaj. %, no, to je moc drahý na mě. Rychlost, 8,1 rychlost palby, no, nic moc. Poškození, průbojnost. Od tohohle jsem dostal, myslím. To je další střevo. Nevím, co s tím. Průbojnost. To je 720 000, jo. Polský tank. Jo. To půjdeme do Polska. Polský tank, polský tank, tank. Tak pojď. Třeba není špatný. 720 000, to je kolik tam to bylo, jo. Škodovka je 736. Normandie, to jsme prohráli. $720 000. No já bych měl mít klíč na otevřený bedny, ale tak to snad otevřu až potom. Hvězdy, nade mnou. Plavou pak pod tebou. Dobře. Takže, kam za kempit? Jedeme někam. Bude někdo na druhé straně, tak... O! Dobře. Už mě viděl taky. No prčit. Co to je? Tohle neznám vůbec. Au. Což rozstříkat. Ty vole, tamhle další, jo. Ha, to má 20 HP. To jsou všichni. Jsem se nechal odkrytý. Dneska dostáváme vejprašk. Ahu. Někde 28. Kolik by stálo tohle? 25 000 mincí. No, já se teda ještě podívám na ty bedny. Rychlosti. Fakt vyplatilo zdát si tam ten posilovač. Potrzebujecie 4 centa. Ja bych chciał dostat to strzewo šestku, to by byla pecka. Aha, já nedostal klíč. Okay. Bude k dispozici za 14 hodin. Jo, jasně. Aha. Tak, kde pak jsou ty úkoly? Chocolates. To nemůžu. To je tohle. Přežijte a vyhrajte 10 bitev. Aha, abych dostal ten klíč, no tak to nevím teda. Jdem na to. Tigra. Pamatuju, Panzerfront. PlayStationu. Poláci jsou dobří. No, každý něco mělo, něco do sebe. Plusy a mínusy. Takhle asi, Simone. Takže přežít. To abych se schoval. Není každý den posvícení, no. O, takovej jump. To na druhé straně, šumáci. To jedeš tam. Wow. Ale že bych nějakýho viděl. Ne, to je škoda. Tady také teďka lebedím, hej. Pěkně, za 223. To mě někde dobře zašité, já nevím vůbec. Tamhle někde musím. Ty kráso, to je škoda. A už mě někdo spotnul. Nevím, 41, no tak to není dobrý. Hej, vatačta. Jej. Odrazila se. No, to vidím. Hej. A počkej, až se mi to dobije, ochu. Hej. To pamatuju správně, jo. Kolik jich tam je vůbec? Dve, jsme vyhráli. Myslím, že svědí moc. Ježišmarja, to je vůbec. Takže 16 zlatých jsem dostal jeden krumpán. Vítězství a přežil jsem. Nice. No kolik máme, paní Adami, kolik to, jak dlouho jedu? Hodinu? To jsme odehráli a budu muset jí pinkat. Já si nemůžu prostě... Ten tank je dobrý. Je rychlej. Docela slušně manévruje, i když občas mě trošku doštvává. Takže SUčko, ježišmarja, nejsou dvě. To má nějakou sedmičku, Tiger 1, Tiger P, to ani nevím, co to je. Jaký sedmičky to jsou. No, teď si holt budeme muset dát majsa. Zůstanu v obchodě. Když nabere poptáčky, takhle prostě prč. Jo, takhle jedem všichni. Budou tady zase, jasný. No dítě jo. Hnut se doleva. To je doprava. Počkej ještě, abych na něj viděl, on je ale za mostem. O, tady je Tiger. A tamhle je taky mu, jo. Už tam jsou všichni. My ujeli. Škoda. No už nespotli, musím pryč. Poškození z vaší asistenci 280. Všichni přesunuli sem. Tady kámo, neměl si střílet. Ušuj. Pěkně. Tam nelez, tyve. Au. Tak to oprav. A zde rozbitý. Tak je dobrá mapa. Musím uznat. Tím povedlo. No a já ještě 30 giga a klasický tanky. Tanks mít stažený. Tohle sučka je tady hnedka za rojem. Já nemám s čím je. Bereme se střevem, no. Tak, vyzvednout. Vybrat. 16 000 kreditů. Přežijte a vyhrajte v četě spolu se svým spoluhráčem z klanu. No tak to nehrozí. Vyhrajte 4 střetnutí. Jo, takhle. No já to vidím na poslední hru. Páni a dámy. A fan už má půlnoc. drugiej stronie, gdzie... Zajmałeś skin. Někdo stál tady, ale není tady vidět. Nebo možná bude. Tam už bourá. Kam se hrnout, že jo? A! Zajel za kopec. To je škoda. Jo, škoda, že tady nevidím. No vystrč tu hlavu. Já si jedu pro tebe, když je to zbytečný. Proč tam máme jezdit, když tam jede Simon? A MX-ko. Zrovna za kopcem doprčit. Tak, tohle neznám, to nebude průrazný, že jo? Ty kokso, pojď. A dělo tam hnedka pošlu. To mě zase vyžrál. Kolik? Zaútočte. Kde jsou? No tam už nikdo není. Jeď. Měl vystřelit předtím na ten pás. Na druhé straně, jasně. Ale jestli to poškrábal. Šla dobře, ale k ničemu. Tak to vidím ještě na jednu hru. Ty vole. Dělej. Je další AMX-ko. Tebe si ho zkusím vyžrat. Jeď. Jeď. Povídám. Ale to co je? Nezatáčí. Tam dojedu, tak tamhle toho vyprasí. O, dobře, tak ne. No, tak někdo jiný. Hm. Ne. Co kurňo? Dobrý, ale přežil jsem. Přežil jsem, ach jo. Jsou dojížďáky prostě. Tak, jestli mi to splnilo. Level up. 55 000, to je hezky. Pak je 125, jo. Jo, to bych měl 125. Dej se konopí, tak dáme ještě finálku, ale bez webky už. Já se s vámi teda s webkou loučím. A to je všecko. Provez. Ne, samozřejmě. Ta mapa není dobrá, jak to? To se ti na ní nelíbí, Simone. Vidíme, jak se bude dařit teď. Já tam fakt hodím ten původní jazyk. Nejde to. Nejde to teďka. To není na tu. Aha, no já myslel tu předchozí jako. Národní jazyk, ale kde to je vůbec? Další. Jo, teďka to nezapnu. Jo, ten nejde prostřelit, to je škoda. Ale proč tady je nějaký omezení? Vysoký skóre, no, to je slabý tank. Ale může taky dobře naložit. Nejslabší je na boku, to jsem si všiml sám. Jeď už. Ty vole. No to je sice skvělý zásah, ale úplně na prd. Mám tě, haj. Motor vysazuje. Květiny. Naživu. Diamond a... Mohli tam být dva na závěr, no nebo? Ponožka. Tak jo. Nejdi mají zle iba týry 9 a 10. No jo. To s tím neuděláš nic. Tak jo, krásnou dobrou noc, páni a dámy, já se s váma loučím, doufám, že jste se podívali úplně na všecko i na moje farmaření, který mi tak nějak jaksi trošku nešlo. Je škoda, že tam není ten multiplayer a budu se na vás zase těšit u něčeho jiného. A... zase třeba účety nebo tak. Takže čau, dobrou noc, dobrý ráno. V podstatě. A zase příště. No a pokud jste neviděli Minecraft, tak se na něj klidně můžete podívat.